Do dalšího T-Clubu jsme si pozvali dva programátory hry Factorio, Michala a Tomáše. Ahoj. Ahoj. Já jsem si vás tak jako v hlavě přezdil na takový superstar garážového vývoje v České republice, protože kluci programují Factorio, hru, která je stavitelská, taková sandboxová, a nejlíp ji uvedeme tím, že se podíváme na trailer. Takže továrny, vlaky, nepřátelé, spousta industriálních záležitostí. Co je to Factorio? Tak to můžeš asi nějak. Jo, no tak Factorio je taková, řekněme, kompilace všech takových věcí, co mě v hrách baví. Jo, takže spojili jsme vlaky, spojili jsme tu logistiku celkovou, dali jsme tam něco z nějakého strategického boje a dali jsme tam takový nějaký náš prvek toho kombinování, aby to všechno fungovalo dohromady. Takže otázka byla, jestli z toho vznikne něco, jako když dělá kočička s pejskem dort, nebo jestli to bude dohromady fungovat. To jsme do začátku vlastně nevěděli. A trošku mají problém ty naši hráči tu hru jako zařadit. No. Nikdo prostě přesně neví, jestli to je simulace nebo strategie. Většinou se to popisuje, že to má nějaký prvky z Transport Tycoonu, ze SimCity, trošku Minecraft, maličko Dwarf Fortress, ale nikdo jako přesně, a my sami taky jako úplně přesně nejsme schopni říct, co to vlastně je. Jak jsi řekl Dwarf Fortress, tak mě úplně přeběhl mráz po zádech, protože jsem to několikrát zkoušel hrát. Já jsem si to pustil. Jako, a hodně lidí nás jako říkalo, že to je podle Dwarf Fortress, že mu to je hodně podobný, oni nikdy nevědí, že jsme nikdy nehráli. Já jsem to nehrál, no. Mě z toho bavilo poslouchat jenom ty historky teda z Dwarf Fortress. Jako trpaslíci se přemnožili, vypili moc otráveního vína. Já viděl jsem s tím jedno video, no, vždycky tam byly nějaký písmenka. Takže Factorio, já jsem to popisoval v nějakém tom preview, jakože to je, kdyby někdo vzal tu industriální zónu ze SimCity a hrozně se o ní postaral, tak aby to nebylo jenom jako, že si namaluju čtverečky a tam mi vyrostou továrny. Je to takový, někdo nám psal docela dobrý komentář. Factorio je industrializace na malý úrovni. Mm-hmm. Není to prostě takový, že řekneš, tak tady mám továrnu a ta produkuje nějaký výrobky a já je nějak potom magicky prodávám. Ale je to takový, že řekneš, no dobře, tak tady mám prostě nějaký mining drill a ten něco vytěží. A to, co vytěží, mi ale jakoby vypadne z něj a já se to musím nějak postarat. Musím to prostě nějak převést. Tak třeba to dám do vlaku nebo to dám na pás a dojede mi to někam do továrny a tam nějakou tu železnou rudu smaltuju. Teď konce, co s ní dál, že jo, tak ji prostě pošlu někam dál a tam mám výrobní linku, která mi z toho něco vyrábí. Ale aby mi z toho něco vyráběla, tak tam musí mít prostě nějakou ruku elektrickou, která mi to jako dá z toho pásu dovnitř. A teď všechno tady to prostě potřebuje elektrickou energii. A prakticky jde o to, že ty musíš spojit všechny tady ty malé elementy dohromady a pak ti z toho vypadne továrna, která něco dělá. Takže je to vlastně hra o automatizaci, jako jak nejvíc automatizovat výrobní proces. Takhle bych to shrnul klidně. No. A což právě od
od poslechu to nezní úplně pro spoustu lidí jako zajímavě, že jo, prostě automatizace. Ale snažili jsme se, aby to lidi, kteří nejsou programátoři, aby jim to dalo vlastně ten vhled do toho, jaký to je něco zautomatizovat, že jo, to, protože my jako oba programujeme od malička a přišlo nám, že je strašně příjemný takový ten pocit, kdy člověk na něčem týden něco programuje, pak to udělá, odladí to, spustí to a ono to funguje, všechno to do sebe zapadá a to je fakt skvělý pocit. A přišlo nám, že spousta lidí se nikdo nezažije, že to je škoda. A že faktor je částečně navržený tak, aby lidi, co neprogramují, co třeba jsou aspoň trochu technicky zdatní, ale nevěnou se tomu oboru, aby si to mohli zkusit, že prostě udělají nějaký v podstatě přístroj, takový nějaký incredible machine, který zapojí a pak ono to najednou všechno se začne pasovat a nakonec si vyleze ta součástka, kterou chtějí a oni si můžou zažít ten pocit, co jsme měli my. Samo to funguje, samo to běží, samo to něco dělá. Samo to něco dělá, přesně tak, že oni pak už můžou sednout a podívat se, jako, jak ten továrník se svým synem na té vysoké věži, co sleduje tam, jak to všechno, jak se to tam hemží. A myslím si, že tady ten pocit to byl jedna ze stěžejních věcí, která byla motivace k vytvoření té hry. A věřím tomu, že to se nám podařilo aspoň částečně jako převést, že ty hráči, že to je jedna z věcí, co ty hráči určitě táhne. To třeba ty hráči říkají a pro mě to platí taky, že jako opravdu je hodně baví, že oni si postaví nějakou továrnu a potom už jenom tak jako chodí po té továrně a tak by se koukají, kde se co děje a třeba tady něco maličko jako zoptimalizujou, tady něco maličko přestavěj, tady něco maličko tam něco a tak jenom tak jako se dívají a užívají si to. Vy máte na webovkách demo ke stažení, který je tuším z minulého roku, kdy jste ho dávali dohromady nebo tak nějak? No tak my ho pořád jako aktualizujeme. Stejně jako s tou hrou. My tu hru aktualizujeme každý, původně to mělo být každý měsíc, teď se to postupně víceméně dva teďka. Ta frekvence se zmenšuje, ale s vždycky updatem tu hru, tak nějakým způsobem jak to zemi to demo trochu. To demo je nicméně jakoby položený na několika misích, které jdou za sebou a vždycky musí ten hráč něco splnit, aby se dostal do další. Factorio, jako ta celá hra, velká hra, až vyjde, tak bude taky postavená na misích, nebo to plánujete jinak? Tak tady v tom nemáme ještě úplně přesně jasno. My máme nějaký mise, i potom odehrání toho dema v té plné hře jsou nějaký mise, ale ani si sami úplně nejsme stoprocentně jistí, jestli tam jsou potřeba, nebo jestli to je správná cesta. Některý lidi to vyloženě baví, že mají nějaký menší dílčí celky, které můžou plnit nějaký tak menší úkoly. Příběh. Mají tam nějaký příběh, přesně tak a tak. A některý lidi jsou takový, a nevíme vlastně, jak jsou rozdělený ty části toho publika, jsou takový, že to hlavní je tam ten free play, že oni prostě začneš hrát na tom světě s tím krumpáčem v ruce a postupně vybuduješ tu imperiální komplex té továrny z něčeho a nechceš pořád dokola začínat od znova v nějaký kola, chceš prostě mít jeden persistentní svět a ty mise prostě ty lidi trošku frustrují v tom, že prostě musí vlastně pořád začínat znova. Takže tady v tom vlastně tak trošku ještě experimentem, ale skoro určitě to bude tak, že tam bude obojí, že každý si vezme to, co ho jako free play bude mít určitě. Free play je trošku jako když máš v civilizaci tu hlavní hru, tak prostě na začátku začínáš s jedním settlerem a skončíš s obrovskou civilizací, která přesně prostě pošla raketu do vesmíru. Přesně. Tak my máme něco podobného. Na začátku seš panáček, máš krumpáč, postavíš si továrnu, bráníš se, děláš research a jakoby je tam nějaký závěrečný cíl a bude tam nějaký závěrečný cíl, ale je to takový trošku na tobě, že jo, kdy se k němu dostaneš, nebo je to takový trošku otevřený, to svým způsobem maličko sandbox. A když se dostanu na nějaký konec, nebo když už moje továrna zaplní celou herní mapu. Což tak, nejde, protože je nekonečná. To, takže můžu jako do nekonečna stavit opravdu. No, dokud to bude zvládat tvůj počítač. Snažíme se, aby to zvládal fakt dlouho. No, snažíme se to optimalizovat, protože to přece musí se ten celý svět se simuluje. Vlastně, když odjedeš někam daleko, tak ta hra je postavená, musí být postavená tak, že ta tvoje továrna pořád běží, když se vrátíš, tak můžeš jenom vzít ty její plody. Takže to se pořád musí simulovat, to zabere nějakou zabere nějaký čas pořád našeho vývoje, se snažíme to optimalizovat, aby větší a větší továrna mohla běžet na pomalejším počítači. Takže je to omezení tady tím, jo. Ale pořád většina lidí se k tomu už dneska... Vždycky to je tak, že někdo přijde a řekne, moje továrna je pomalá a pošle nám save a Míša k tomu sedne, stráví s tím týden a pak mu řekne, už je to rychlý. A pak zase za měsíc nebo za dva měsíce přijde. Někdo dělá dvakrát větší. Tak zase, no, tak se pořád upokojí, to jsou ty iterace. No. Hele, pojďme se podívat na ten endgame obsah, který tam budete mít. Jakoby, co by mělo být tím endgamem pro toho hráče? Protože jako, tam má už jako továrnu potom, která mu perfektně funguje a už
většinou mezi ní chodí a dívá se. Jo. Jako opravdu ten továrník, že jo. Tak my určitě chceme, aby ta hra měla jako nějaký prostě cíl, něco jako co když prostě splníš, tak jsi tu hru jako dohrál a jako ukončil si. Co to bude konkrétně? Co třeba vybombardovat ekosystém úplně? Jo, to je jako jasně, že my jsme uvažovali, že například je prostě budeš muset vyhladit ty nepřátelé, jedna možnost. A nebo že budeš mít víc možných cílů. To by bylo úplně nejlepší, nich, no, to mají lidi rádi teď, když mají víc možností. Kde třeba, že v civilizaci jsi měl taky víc možností, jak to dohrát. No. Prostě nějaký nějaký diplomatický řešení, nějaký kulturní, vojenský a podobně. A já jsem třeba vždycky všechny vyhladil, že mi přišlo to nejzábavnější. Já jsem taky většinou, no. Ale poslal jsem nějaký tu do vesmíru. Jo, no. No každopádně jakoby ten konkrét to, co to konkrétně bude, to ještě nevíme. To teďkon právě řešíme. Momentálně tam máme nějaký takový jakoby placeholder, něco, že jakoby tu hruzice můžeš dohrát, ale není to moc zajímavý. Prostě postavíš nějakou budovu. Oni postavíš na nějakou strašně drahou budovu, kterou vlastně pomocí který dokážeš, že si teda fakt musel toho hodně udělat tu továrnu, že nikdy bys to nemohl udělat ručně. A tím vlastně jako to znamená, že cíl jakoby postavit velkou továrnu svým způsobem. No. A v budoucnu to bude zajímavější. Dneska jsme to řešili v metru, je to tajný zatím. Dobře. Já se vrátím k té antizelené message, kterou ta hra má. Je to něco, co jste tam dali záměrně? To je jako, že továrny mají spoustu nějakých splodin, které vypouštějí do přírody, příroda umírá, jo, no zvířátka určitě se brání. A chcete to nějak ještě dál rozpracovávat? To určitě jo. Nám se to právě strašně líbí. Když jsme se toho, jakmile to tam začalo jako bejt tady ta možnost, tak jsme se ji začali chytit a chceme ji určitě rozvíjet, že většinou v hrách ten charakter je prostě ten kladný hrdina, se který se ten člověk stotožní a u nás ve skutečnosti jako není ten kladný hrdina. My jsme přišli na cizí planetu, tam jsou nějaký mírumilovný organismy a my to tam začínáme prostě ničit. Vlastně odešli jsme ze země, která byla jako úplně zničená, to v tom příběhu tak jako naznačený a vlastně děláme to samý tady. A ten hráč je fakt vůbec nebere servítky, všechno ničí, všechno kácí a dělá, všechno zašpiňuje. Takže to je takový antiekologický, že ty prostě v podstatě můžeš mít nějaký takový způsob, jak to zašpiňovat míň, tento prostředí, ale není to tak úplně jednoduchý. A určitě to chceme dál rozvíjet, že teď to je tak, že tam vidíš nějaký kouř, který jako je vizuální, pak tam máš nějaký pollution na té mapě, který se tam rozšiřuje, který přilákává ty nepřátele. A to je zatím všechno. Takže jako sice tam máš ten trest toho, že na tebe útočí, že jsou naštvaný, že to tam ničíš, ale chceme určitě jít dál. My jsme jako od začátku neplánovali, že uděláme hru, která bude o ničení životního prostředí. To jako v žádném případě. My jsme se tady k tomu dostali tak, že jsme jako prostě dlouho přemýšleli, jak to udělat s těma nepřátelema. Že ty nepřátelé jako původně oni útočili vždycky každých 5 minut a bylo to takový jako trochu divný, že si prostě věděl, že aha, teďko zaútočej a jako postupně se ty útoky zvětšovali. Říkali jsme si, že to je takový, není to jako úplně organický, že bychom to měli nějak udělat, aby to jako víc sedělo do toho, co ten hráč dělá, aby to bylo takový živější. No a pak jsme si řekli, že když prostě někdo postaví větší továrnu, tak jako by ta továrna prostě vyprodukuje nějaké znečištění a že ty, my tím teda říkáme nepřátelé, když oni jako, oni jsou jako nějaký takový domorodý organismy. Prostě znečištění nemají rádi a reagují na ně tím, že čas od času, když je toho znečištění hodně, tak jako na toho hráče naběhnou. A taky právě důležitý, že oni nenaběhnou na toho hráče, oni naběhnou na to, kde je to znečištění. Takže když ty si uděláš někde nějaký za horema, za dolama velký důl, který to znečišťuje, tak oni prostě půjdou potom dole, protože to je ten zdroj toho znečištění. Takže tam nějaká taková větší strategická hodnota v tom, než když útočí pořád jenom na toho hráče někde. Ta hra, my se snažíme, aby všechno, co v té hře dávalo nějaký smysl a aby tam ten hráč mohl nějakým způsobem předvídat, jak se to bude dál chovat, aby to bylo předvídatelné. To je prostě strašně důležitý. A nejenom tady to, my třeba jsme měli takový požadavek, od začátku se o to snažíme, že když se na tu továrnu podíváš prostě ze zhora na ten obrázek, třeba na screenshot, tak by si měl být jakž tak schopný jenom z toho obrázku pochopit, jaká je ta struktura té továrny a jak funguje. Takže třeba my jsme měli, co se tam přesně. Protože my jsme měli, když děláme návrh nějakých dalších třeba systémů logistických nebo něco, takže si tady to bereme v úvahu, jakože, že by to sice bylo hezký, ale vlastně by nebylo z toho jasně poznat, jako, co se tam děje, až když to jako zkoumáš jako hráč. A to si myslím, že je třeba důležitý. No, takže ten hráč, když nám ukážou někde screenshot, tak prostě vidíme z toho, co se tam děje. To, co popisujete, tak je hodně technický. Máte nějaké zkušenosti s vašima hráčama, který vlastně už hrajou nějakou alfu? Jaký typ lidí to je? Jo, no tak to určitě máme. No. My si myslíme, že to jsou, nebo nemyslíme, my víme, že to jsou velké části, to jsou fakt jako programátoři, vývojáři, a takový technický lidi, je to celkem pochopitelný. Nevím, jestli z velké části, ale myslím si, že to jako část je větší než u, řekněme, u průměrné hry. No určitě to,
prostě člověk, který, já nevím, si jde zahrát nějakou střílečku jenom, aby prostě měl pocit, že vidí hodně krve, nebo aby ukázal svým kamarádům, že umí líp střílet ostatní, tak asi naše hra mu nebude moc bavit. No, spíš jako je to fakt poznat, když s těma lidma komunikujeme, jak na těch fórech, tak když nám píšou e-maily nebo něco, že z drtivé většině fakt to jsou inteligentní lidi, s kterými se dá normálně bavit a který mají většina těch nějakých třeba kritických poznámek nebo tak. V podstatě my máme úplný minimum nějakého negativního například ohlasu. Jo? Že zatím, no, že ty lidi občas jako někdo něco napíše, ale skoro vždycky, když máme jako něco negativního, tak to je ve smyslu konstruktivní kritiky, která se nám jako, jsme se naučili, že se nám fakt vyplácí poslouchat a nějakým způsobem je to občas nepříjemný, ale je fakt důležitý se pro to nějak zařídit. Takže to většinou to spíš myslí dobře s náma, skoro všichni jako ty hráči. No, takže máme pocit, že jsou takový, že jsou jako fakt hodný, fakt jsme jako rádi za to, že jsou takhle, že to s nimi tak jako v pohodě. Nějaký flamework jsme si říkali, že by byl fajn občas na favorech, ale nějak se to furt neděje, až na jednu výjimku. To Michal říkal předtím, než jsme zapnuli kamery, že se těšil na Flame Wars. Těšil jsem se na Flame Wars, že aspoň, že to je takový, že člověk sedne a dívá se, jak se tam hádají, to je občas zábava, ale pořád oni jsou takový, že už to skoro vypadá, že už se tam začne něco řešit nějaký téma, že mají jiný názor a už se tak skoro urazejí a tak ten druhý jako přijde, jako to teda si přehnala, ten první řeč. No, je pro mě, já jsem takhle nemyslel, já jsem samozřejmě chtěl být jako, chtěl jenom vyjádřit tady to tak nějak pregnantněji. No. Pregnantněji, nevím, ale no, dobře, tak. Já jsem docela rád, že máme takový, jako, takový relativně klidný fóra, že se tam prostě řeší věci, spíš k té hře a ty lidi se tam jako dost pomáhají. Máme fakt jako skvělou komunitu. A je potřeba říct, že tu komunitu máte velikou, protože jste ji nazbírali na Indiegogo, kde jste zároveň nazbírali 17 000 euro, plus potom jakoby dál se rozšiřovala, že s tím, jak ta hra obíhala nějaký mediální svět a psalo se o ní. No na tom Indiegogo hlavně my jsme, teď tím je to vlastně úplně přesně daný datumovým, na tom Indiegogo, když jsme začínali to Indiegogo, tak tu hru podle mě nehrálo víc než třeba 10 lidí. Jo, tu hru neznal nikdo. Tu hru neznal prakticky vůbec nikdo. Proto jsme to Indiegogo dělali. No, to bylo od nás strašně naivní, protože my jsme mysleli, že jakoby dáme někam stránky na Indiegogo a přijdou zástupy lidí a dají nám peníze. To bylo takhle to prostě není. No. To jenom, kdyby si někdo další jako zkoušel dělat, tak to... Nejdřív komunitu a pak crowdfunding. Když jsme byli už zoufalí a nikdo nám nedával ty peníze, tak jsme si našli nějaký projekty, které jsou přibližně podobné velikosti jako ti naší. A říkali jsme si, že jim napíšeme a zeptám se, jak to teda dosáhli. My jsme jim napsali. No, a napsali jsme jim prostě a někteří nám odpověděli, jako jo, no tak my vybrali jsme to v pohodě, než jsme rok tvořili komunitu a pak jsme udělali Indiegogo kampaň a pak nám tak jsme to vybrali. A my jsme začínali rok snu. Dělali hru, pak jsme 2 týdny dělali komunitu a druhý 2 týdny jsme vybírali peníze během crowdfundingové kampaně. 17 000 euro, pánové. Jo, my jsme teda vybrali 22. 22, teda. No jako 17 000 byl ten požadavek, jo. No. Tak dobře, 22 000 euro, to je neuvěřitelný. Jo. Tak. Jak říkáte, že jste tu komunitu neměli. Jako samozřejmě, na to, že jsme ji neměli, je to úplně neuvěřitelný. Tak ono, po prvním týdnu jsme měli asi 500 nebo 600. Přesně, to už jsme si našli práce, že budeme, že s tím skončíme, že už jsme si řekli, zkusili jsme to, umřeli jsme v boji, tak prostě... Jo, no ale jedna věc, co jsme se teda na tom Indiegogo naučili, nebo co si myslím, že nás jako zachránila, tak bylo to, že my jsme do toho jako nešli s nějakým konceptem, my jsme do toho šli s něčím, co se dalo prostě stáhnout a hrát. Ano. My jsme se jako původně teda mysleli, že budeme tu hru, že jakoby budeme dělat to Indiegogo a potom někdy třeba za měsíc potom jako budeme distribuovat alfu, ale to jsme operativně změnili na to, že zaprvé, když nás někdo podpořil na tom Indiegogo, dal jsem mu tu alfu, to zase měl jako v tom okamžiku to úplně jako nejvíc poslali okamžitě, poslali jsem mu to prostě hned, aby to mohlo hrát. A v tom okamžiku jsme dokonce dělali to, že když někdo si řekl, že ho to zajímá, tak jsme mu to poslali, i když nám jako nedal žádný peníze. No to bylo, prostě... když jsme to vzdali. Až. Ano, protože prostě jsme si řekli... Když jsme to vzdali přesně, tak jsme napsali všude a vzdáváme to, ale tak jestli někdo chce, no, to prostě jsme nenapsali, zahrát. Že to vzdáváme. No, tak ale... trošku to tak vyznělo minimálně. Aspoň, a kdo si to chce zahrát, tak nám napište, my vám to dáme aspoň a v pohodě. A nejspíš to nevyjde, tak my už jsme si našli práci. A najednou nám začalo psát strašně moc lidí, že si to chce zahrát. A to na to v podstatě jedna z věcí, co tu kampaň zachránila, že najednou si to vlastně mohlo, že to jako naboostovalo, že spousta lidí tím, že se to mohlo vyzkoušet zadarmo, tak zjistili, že to je vlastně docela dobrý, že to docela baví. I když to tak nevypadá graficky. Když to tak nevypadá přesně, ale když to máš zadarmo, tak si řekneš, tak to zkusím. A to se jak pak jako rozjelo tady tím. No a pak, že jo, aniž my jsme se třeba snažili oslovovat nějaký YouTubery a hodně jsme psali na fora a podobně. A to až takový efekt potom nakonec nemělo. Spíš to, co mělo efekt, bylo tady to, že jako nějaký lidi začali hrát, nějaký lidi začali řešit. Byly 2-3 takový větší fora, kde byly opravdu aktivní thready o tom. Lidi tam prostě postovali screenshoty, tahali k sobě noví lidi a postupně
No to mi to hlavně nemělo smysl, protože nás všichni ignorovali. Postupně to jako vyeskalovalo. Nakonec to nás fakt udělali i nějaký videa docela jako velký YouTube v té době, který měli několik desítek tisíc subscriberů. Potom třeba jo, a my jsme tehdy vůbec nevěděli, kde je naše místo. A mysleli jsme si, jako udělali jsme hru, tak každý prostě to určitě bude zajímat. A napsali jsme těm největším YouTuberům jako Total Biscuit a podobně, že jo, jako máme tady hru, napište od nás, napsali jsme na IGN a ty nás udělají článek, že jo. My jsme prostě přišli jak sloni do porcelánu, vůbec jsme netušili, jak to chodí, že jo. No takže... ale my jsme u vás třeba nevěděli. No. Jo. Vůbec. No my jsme moc jako v Čechách jsme jako moc nekomunikovali, protože... Popravdě řečeno se spíš jako orientujem na zahraniční trh zatím. Nejvíc výdělečná, prostě Amerika, to je fakt. Spojené státy, Evropská. No. A to vy jste to začali dělat před rokem a půl přibližně? To už víc. Dva roky? Skoro dva roky. Dva a kousek, no. A měli jste předtím nějaký předchozí zkušenosti s herním vývojem jako takovým? No vůbec. Jednou jsem šel na pohovor asi před 5 nebo 10 lety. Strašně ráno jsem šel na pohovor k nějakému tomu Bohemia Interactive nebo něco takového. Tam mi řekli, tam mi řekli, že mě nevzali a řekli, ale nejsi úplně ztracený, ještě studuj a pak to zkus třeba znova. Vozí se nám za 5 let. No, něco takového. Ale jinak, jako, vzhledem tomu, že jsme jako od malička programovali, tak samozřejmě nějaký hříčky jsme si dělali, jo. Což na tom, i na tom se jako něco člověk naučí, ale vyloženě s nějakým studiem nebo nějakým finančně ohodnoceným dělání her nemáme ani jeden z nás vůbec žádný zkušenosti, no zatím, jako kromě toho Faktoria. Tomáši, proč jste do toho šli teda? Jo, no... A bylo to spíš hobby, nebo jste to plánovali, jako, že tak to bude... Myslím si, že jsme do toho šli, protože jsme nebyli spokojeni s tím, co jsme dělali v té době oba dva. Prostě jsme oba dva nějak tak pracovali pro, řekněme, střední nebo i větší firmy jako programátoři. A já jsem třeba chtěl jako vyzkoušet něco samotného. Nebylo to tak, že bych prostě věděl, jo, chci napsat hru, ale bylo to, že bych jo, chci prostě začít dělat něco jako sám, kde zaprvé já si budu moc říkat, jako, jak se to bude programovat, a za druhý budu jakoby, trošku pánem svého času, nebo je to takový, že budu muset prostě od rána do večera sedět v práci. Teď se dá z té práci sedím celý den, ale je to takový ze svobodného rozhodnutí. Myslím si, že Michal do toho šel nějak tak z podobných pohnutek. To bylo takový hlavní. A takže Míša přišel s tím nápadem, že udělá hru. A já jsem se k němu potom připojil, když jsem viděl, že když mi prostě ukázal ten prototyp, tak jsem nějak tak do toho spadnul dost jako rychle. A co jste říkali, tak do toho spadly i vaše úspory na začátku celého vývoje. No to... To muselo být hodně těžký čas. Já jsem třeba četl nějak někde, že ten, když dělal ten Notch, ten Minecraft, takže on teda taky odešel z práce, ale až později jsem se dozvěděl, až potom, co měl asi 600 tisíc dolarů nebo eur na účtě. No, tak to jsem si říkal, tak to jsem byl tam mnohem víc odvážný, my jsme vlastně, já jsem na tom dělal asi nebo tak spíš měsíc. No, odvážný. Bláznivý, no, říkáme tomu odvaha. Říkáme tomu odvaha. Takže já jsem na to dělal třeba měsíc po večerech a pak jsem dal výpověď, nebo tím, jsem dal, a pak jsem v tu chvíli jsem vlastně vzal všechny svoje úspory, když se ke mně připomněl Tomáš, tak vzal taky všechny svoje úspory a vůbec jsme nedělali žádnou práci, kromě tady toho, a že jsme prostě jenom z těch úspor a že jsme prostě do toho prostě naplno. Za jakou dobu přišla jako taková ta první myšlenka, kašleme na to, jako to nejde? Přišlo asi tak... No každý týden třeba. To se hodně střídalo. No. Tam bylo důležité, že jsme byli dva, že často jako ty indie hry dělá jeden člověk a to se nedokáže představit. Přesně, to prostě buď to ten člověk je fakt, má jako strašně silnou motivaci a opravdu to chce udělat, anebo to já bych prostě se zblázil z toho. Jak se vyrovnáváte s tím rizikem, že jste dva, který jakoby to zpracovávají, vytváří ten herní obsah, tak jednak s rizikem toho, že vám to přebopná, že tam toho bude už příliš moc, a potom s tím rizikem, že se dostanete v rámci té věčné iterace dál a dál a dál do místa, kde už to jako hráči, který k tomu přijde poprvé, nebude dávat vůbec smysl, že už vlastně ty systémy budou podle vás nastavený po mnoha a mnoha nějakých cyklech, ale ten člověk tomu nebude rozumět. No. Jo, my se snažíme si na to dávat fakt pozor, protože tady to jsme si uvědomí. Vědomí. Co z toho jsme si vědomí moc dobře, že prostě my na to máme už ten pohled. Za prvý teda, co se týče toho pohledu, že my už jsme v té hře, že v tom žijeme, že pro nás těžký představit, že to někdo neumí, tak to jsme dělali za začátku a chtěli bychom asi do budoucna to dělat, že vezmeme někoho jakoby z ulice, kdo tu hru vůbec nezná, posadíme se k tomu a řekneme, tady máš tutoriál, hraj. A my prostě, on v tom tápe, nechápe to, my si děláme 50 poznámek z toho, co všechno nepochopil, a pak víme, aha, tak to prostě pro normálního hráče tady ty věci jsou nepochopitelné, proto to opravíme. To je jedna věc.
A druhá věc je, že se snažíme prostě vědomě pořád si dávat pozor, když něco přidáváme, aby to nebopnalo jako úplně bezúčelně. Že třeba často to je tak, že třeba Tomík přijde s nějakým nápadem a říká, uděláme to takhle a řeknu, no jo, a to přibude nová entita, to přibude nová věc, zase další věc. Nejde to udělat z něčeho, co už máme, jako třeba jo. Snažíme se to prostě tady v tom minimalizovat, aby i ty jednotlivé věci šly použít co nejvíce způsobama a aby těch jako jednotlivých věcí nebylo moc, aby ten hráč prostě neměl telefonní seznam věcí, co se musí naučit, ale aby ideálně měl těch věcí pár a s tím si vystačil a z toho mohou udělat prostě co nejvíc. No. A hlavně, když už se něco přidává, tak jako spíš se to přidává později v té hře. Ten takový ten základ té hry, ten je jako docela dobře daný. Málo kdy se nám teď stane, že bychom přidali něco, co se použije už na hodně jako na začátku. Takže spíš čím dál víc se jako přidávají věci, které jsou potom vidět v té hře později, až když má člověk odehraný nějaký hodiny nebo třeba i desítky hodin. Tak to pomaličku budeme směřovat k závěru ten náš rozhovor, ale určitě se ještě zeptám, když takhle jakoby jste ten garážový minitým za tu dobu, co vyvíjíte Factorio, jaký nevýhody toho minitýmu, na jaký nevýhody toho malého týmu jste narazili? No tak... Tak je strašně moc práce a málo lidí. Protože je malý tým, má spousta práce. No, okay. Kdybychom, tak jako předpokládal. Kdybychom měli tým 10 programátorů, tak bychom už možná to Factorio měli hotový. A pak by to třeba nebyla tolik vaše hra, že jo, autorská? Tak to záleží. Ten vývoj, když organizuješ, pořád to může být tvoje hra. Jo. 10 lidech si myslím bez problému. No, třeba problém je v tom, že taky se nemůžeme věnovat jako naplno jenom té hře. Prostě tím, že je to spousta věcí okolo. Člověk se musí věnovat trochu té komunitě, musí jako číst, co si ta komunita myslí, nebo jako myslí, co píše na forech. Musí na to nějak reagovat, musí s nima komunikovat. Potom musíme, třeba sami řešíme nějaký takový support. My zatím tu hru prodáváme sami přes naše webové stránky, nepoužíváme na to žádného prostředníka, jako je Steam nebo Desura a podobně další platformy. Takže musíme, sami jsme si tady všechno museli naimplementovat. Odladit, vyzkoušet, zprovoznit, vykomunikovat s providerama a podobně. Sami musíme řešit support, když to někomu nefunguje, když mu to nejde spustit a podobně. Sami si řešíme nějakou takovou veškerou administraci. Prostě spousta věcí. Takže na začátku, kdy jsme jenom tak jako seděli a programovali hru, tak jsme tím trávili 100% času. Teď už to je třeba 50%. Řeknu zhruba, a těch druhých 50% se ztratí na nějakých takových jako věcech okolo. Taky, že když máme například máme nějaké grafiky, s nimi spolupracujeme jako freelanceri, tak s nima musí člověk prostě komunikovat hodně. Jasně. A tím se taky čas docela ztrácí. Takže tady, kdybychom měli nějaký jakoby tým, kde my bychom, řekněme, dělali nějaký jako game design a pak bychom to takhle předložili, někomu řekli, udělej to, tak tam by tady ty starosti odpadly. Ale na druhou stranu tady to jako je spousta zkušeností pro nás. Teď konce oba dokážeme podle mě jako hodně dobře představit, co to znamená tu hru, jako jak vymýšlet, tak i implementovat, určitě, tak i jako zorganizovat. V podstatě, když máš dobrou hru, tak to, co vidíš v té hře, to je většinou špička ledovce. No, aspoň si myslím, že by to tak mělo být. A vím, že když jsem četl třeba, jak se právě dělá ten Half-Life, tak to tak je, že ty prostě musíš pořád vylučovat spoustu těch nápadů. A právě potom, když vidím nějakou hru, když jsem viděl hru před 3 rokama, a teď, když se na hru dívám, tak se na ty hry dívám úplně jiným způsobem, protože si vlastně uvědomuješ, co všechno za věce, za detaily tam musel jako někdo reálně jako vymyslet a udělat. A když jste mluvili o tom vyvážení těch jakoby pracovních povinností, o to programování těch věcí okolo, jste dva, děláte jednu hru, která je poměrně komplexní a složitá. Jak do toho zapadají třeba jako volnočasové aktivity nebo jako záležitosti, které jsou mimo ten herní vývoj? Máte na ně vůbec čas? No. Nebo jak vyvíjelo? No. Já bych jenom tak maličko opravil, my jsme jako sice dva, ale tak spolupracujeme s dalšíma lidmi. Takže jasně. Není tak, že bychom tu hru dělali jenom dva, to zase... My jsme si právě zkoušeli všechny ty fáze, že začali jsme jako dva, teď postupně se jako zvětšujeme ten tým, takže vlastně vidíme ty výhody i nevýhody. No. Ale co si týče těch mimočasových aktivit, tak to taky to smění s časem. No. To vlastně ten první rok to nebylo vůbec nic jiného, vůbec. Prostě občas jsme chodili běhat. Když jo, občas jsme chodili špatný. Běhat, to nás zachránilo. Jo. Když prostě, bylo fakt špatná morálka, tak to doporučuji každému, kdo musí od rána do večera pracovat, to je prostě ten časově nejefektivnější způsob, jak se udržet psychicky, jako nezbláznit se z toho. Ale jinak jsme prostě ráno stali, pak jsme pracovali, pak jsme se šli najíst. Ušli jste 2 metry jako od postele. No. Pak jsme pracovali. Šli jsme se najíst, pracovali, šli jsme spát, nic jiného. Jako soboty, neděle, 7 dní, 30 dní, prostě furt.
A udělali jsme strašně moc práce, ale kdybychom to měli dělat takhle ne rok, ale 2-3 roky, tak bychom se z toho zbláznili a asi by to nestálo za to. A proto taky asi některý ty vývojáři, kteří to dělají sami, kteří se takhle tak pak říkají, že by do toho znovu nešli, protože to jako je hrozný dlouhodobě. Takže teď se to už právě trochu změnilo, že když už jsme je nás víc, tak si můžeme dovolit prostě trošku dělat jiné věci, občas se jít podívat ve na sluníčko a tak podobně. A je to prostě hrozně příjemný teda. Taky tím, že už to není tak, že žijeme z vlastních úspor, ale už se jako ukázalo, že o tu hru někdo má zájem a už máme i nějakou, řekněme, stabilitu, tak prostě si můžeme dovolit někdy třeba o víkendu vypnout a no, jet jako příště na víkend. To není tak strašný stres, předtím to byl stres, prostě to bylo, mám před sebou víkend, mohl bych sice někam sejít odpočinout, ale nemůžu, protože prostě třeba ten výkon rozhodne, jestli jako s bankrotem nebo ne, takže to člověk jak je pod tím stresem, tak se vlastně sám a sobě nedovolíš ani se odpočinout. A teďkonc už teda už je trochu lepší tady v tom, takže je to, takže už nějaký trochu život máme. No. Tak to pořád, je pořád to je jako víc než jeden úvazek určitě. Snažíme se o balance. Ale už, už to začíná jít. No. Tak to je skvělý, já jsem rád, že jako v rámci těch volnočasových aktivit jste si udělali i čas na to, abyste no. přišli k nám do Games popovídat o Factoriu a o tom, jak to vlastně celý ten vývoj probíhá, jak to vypadá. Řekli byste ještě nějaký datum, kdy to teoreticky bude verzi 1.0, aby si to... Jo, no, tak to plánujeme. Máme takový plán, chtěli bychom verzi 1.0 mít někdy do příštího léta. To je takovej, řekněme, teď si myslíme, že to je realistický odhad. Tak uvidíme příští léto. Ale nic neslibujeme. To hlavně nic neslibujeme. Přesně, nikdy, to už jsme se naučili. Dobře, tak já díky moc, že jste přišli. A že děkujeme jste za pozvání. Díky za pozvání. A ještě předtím, než skončíme, tak tady je poslední taková věc, že jestli chcete něco vzkázat lidem, kteří se dodívali až sem, tak můžete takovým těm mým národům, jo. Tak to můžete říct tady do té kamery. Můžeš začít. Jo, tak začněte, já se budu inspirovat. No, tak já bych určitě chtěl poděkovat všem lidem, kteří nám s tou hrou nějak pomohli. A to nejenom jakoby lidem, kteří na ní prostě přímo pracují, oni ví, o kom mluvím, ale i našim kamarádům a rodinám, že to s náma vydrželi. A taky, že spoustě lidí, kteří nám prostě k tomu dali feedback. My jsme posílali hry kamarádům, ať nám o tom jako něco řeknou. A všichni tihleti na to svým způsobem přispěli. Taky bych chtěl poděkovat všem, kteří tu hru si stáhli a hrajou ji, nebo si ji třeba i koupili. A chtěl bych tady těm lidem popřát, ať jako co nejvíc baví a ať si s ní co nejvíc užijou. Jo, to já můžu jenom souhlasit, takže... Tak dobrý, tak za oba. Za oba.